Vy zahrajte o pití. Prdělové. Tady mám vlažnou vodu. Medík. Tady zkusím nebrat nějaký. A třeba cca tak. No, teď to tady ještě jenom pobrindám. Takže. Nějak med. Na silžíce. Zkusíme. Tohle to mělo být litr a půl. Podsta, dvě lžíce, kolik to je asi? Jedna, dva, tak. A to bude kuřata. Teďka na začátek takovej, aby se jim trošku rozjeli ty střeva a tím všechno to začalo fungovat. Oni tomu říkají nějaký boost systému. Mám to od toho Justin Rhodes, od toho Američana. Že to nějak funguje, on do toho dává ještě česnek, ale ten se mi teďka nechce hledat. Budu maj. Měřená deska. Funguje. To mají papír, aby mi na to zase celý to nepodělali. A tady se mrknem. Na drobečky. Oni ještě nesmrdějí. Tak pojď. A takhle, ideálně, aby věděl, kde je voda. Hop. Hop. Dělám to aspoň z pár, ten zbytek už potom odkouká od ostatních. Tak, hop. Tak. Já jdu pokračovat. V první krabice bylo 25, tady je 10. Vlastně 11, tady mi dávalo to jedno navíc, tak tady musí být 11. Tak, vodu už našli sami, takže to všechno tak, jak má být. A už nám tady řve. Teď ještě jim tady nasypu žrádlo. A uvidíme, jak se mají. Tak, mají krmení. Letos jsem vzal, protože pán tam měl za dobrou cenu nějakého sehnoutka. Normálně beru ze 7 horek. A teďka jsem vzal teda tohle, protože to je lepší cena a měl jsem to jednu cestu, že nemusím jezdit do Turnova pro žrádlo a do nový paky pro kuřata. Jenom bohužel mu nepřivezli trojku pro brojlery, takže mám jenom 1, 2 a stejně budu muset do Turnova. A tak vezmu aspoň rovnou pro křepelky, pro kuřata a pro králiky, krmivo všechno najednou. Vy zahrajte o pití. Prdělové. Jo, tak už to první našli. První nalezli i žrádlo. A rostomily jsou takhle malinkatý ještě. Takový, vidíš víci. Koukni. Ještě jsem koukal, jestli jim najdu. No. Jestli to bude vidět. Je to možná bude vidět líp. Že má ještě na zobáku, má ten takový ten zobáček. Na, aby se proklovali skrz kořápku. Nevím, jestli to je vidět snad, jo? Jo, teďka to je asi vidět. To jsou fakt čerstvě vylíhly. Měno by to být jednodenní, takže oni nechají osknout a pak už jedou. Když koukám v Americe, tak tam doufám, že přes ten řev budu slyšet. Že v Americe, když na to koukám, tak tam to objednávají poštou a skrz tu poštu to jde klidně 3 dny. Takže 3 dny vydrží s tím, co mají nějaký ten žloutek z vajíčka, tak s tím vydrží 3 dny bez pití, bez žrádla. Jo, a ty jsou ruční. No aspoň, že nepotřebuji televizi. Ušetřím z elektriku. I když tohle stojí 40 W, tak to je skoro jak elektrika. To je umělá kvočna. Ten je, co jsem řekl, jestli to řekl správně. Že tohle stojí prostě elektrika
40 W, takže to je skoro jak televize. Televize tam moje, myslím, že má 60 W. Čeho skřeti? Užvánci malý. A takhle je ta krabice, v které je mám. Je to asi, teďka bych nekecal, 150 na 55. Nějak tak. A je tady teda 35 kusů. Určitě by se vešlo víc, aspoň když jsou takhle malinkatý, ale vím, že tady mám 10 dnů, je mám v tomhle tom. Tak to vím, že je úplně v pohodě.